Marejna, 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 Marejna. Marejna, Marejna. Marejna, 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 Marejna. Marejna, Marejna. Marejna, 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 Marejna. Smrt, smrt ukrutná, kyselica nechutná. Kyselicu sníme a smrt utopíme. Dej Bůh dočkati, zdraví osévati. Dej nám dobré léto, na pšenice, na žito. Na všecko obilí, co nám Pán Bůh nadělí. Kdo na jare sníh zaorá, jako když pohnojí. Je-li vrána na blízku, je nejvyšší čas síti. Jestli březen kožich stáhl, duben rád by po něm sáhl. Nikdy ale neodhazuj šat, dokud není konec května. Když zakuká kukačka, mohou se zahodit boty. Jak prší v březnu, sněží v máji. Omrznou-li kopřivy, omrznou i brambory. Prostuzené ranní rosy ohlašují pěkné časy. Slavík začíná zpívat, až když se může napít rosy z březového listu. Bříza hned z počátku jara má v sobě šťávu, které se říká březová voda. V březnu se navrtávají kmeny bříz a vytékající míza, náramně sladká voda, se chytá. Užívá se proti hlístům, dně, kožním vyrážkám, kamenkům močovým, zvratné horečce a přidává se do vodiček na vlasy. Čaj z listů se podává při močových kamenech. S dobrým výsledkem se jí také užívá při pocení, a to tak, že se nemocný obalí silnou vrstvou břízových listů a zabalí do teplé vlněné pokrývky. Čaj připravovaný z kůry se užívá při kožních nemocech, k obkladům na abscesy a přidává se do koupelí při pocení nohou. Když z jara prvně zahřmí, klepejte kamenem na čelo, aby vás hlava nebolela. Při první bouřce z jara si klekni a polip třikráte trávník, aby tě zuby neboleli. Při prvním spatření čápa válejte se na znak po zemi, aby vás nebolelo v kříži. Byla jedna děvečka a ta bývala velmi ospalá. Kde sedla, tam spala. I poradila jí hospodyně. Až poletí divoké husy, jdi na potok, umyj se a nebude se ti dřímat. Jak děvečka uhlédla letět divoké husy, běžela na potok, myla se a volala. Husí, husí, divočice, vemte si ty dřímotice. Od té doby dřímota i spánek jí odešel, takže teď vůbec nemohla spát. Toužebně čekala, kdy se budou divoké husy vracet. Sotva zahlédla první hejno, běžela na potok, myla se a volala. Husí, husí, divočice, vraťte mi ty dřímotice. A tak se jí spánek zase navrátí. Kdo si chce pomoci od ječného zrna, ať otevře truhlu a oko přiblíží k otvoru, ať třikrát víko truhly přivře, tak aby vzduch vanul na oko. Aby tě zuby nikdy neboleli, vykopej před svatým Janem Křtitelem bedrník, rozštípni ho, na Velký pátek jdi do kostela a když budou čistit pašie, oblož si tím bedrníkem zuby a přes celé pašie hleď do jednoho místa.
Přitom se modli z paměti. Zuby tě potom nikdy nebudou boleti. Jak se souchotě zaříkávají. Nemocný položí se na znak, roztáhne ruce a zaříkávač změří jeho tělo nití na kříž. Totiž dříve na délku a potom na šířku. Nit tato jest nesoukaná na bílou sobotu před východem slunce předena. Srovná-li se šířka těla, totiž od prostředního prstu levé ruky k prostřednímu prstu pravé ruky, srovná-li se s délkou těla, totiž od vrchole hlavy až k velkým palcům u nohou měřenou, jest dobře. Jinak zle, tím hůře zbydali od té nebo oné míry značný kus. Zhledají-li se souchotě býti v těle, počne se léčení. Nit se rozdělí na tři díly. Jeden díl zakopá se pod nějaký strom, pod kořeny. Druhý díl se spálí na prášek. Dá se vypít nemocnému ve sklenici. Potom se říká, píš to pitíčko, co pil svatý Jan, když svou nouzi přemáhal, tak mě dej špán Bůh, abych já tvou nemoc přemohl, k tomuž mi dopomáhej Bůh, a tak dále. Toto se říká po třikráté a pokaždé musí nemocný sklenici znovu přisadit k ústům a teprve po třetí doloží se amen. Zbývající poslední díl, ten se taktéž spálí a na chléb se nasype a potom se podá psu. Sežere-li pes tento chléb, bude nemocný uzdraven. Jinak ale umře. Každý člověk má v těle svém červa. S jeho životem souvisí život člověka. Kromě toho bývají v těle lidském červy škodliví trojího způsobu. Jedni užírají srdce, srdečnice. Druzí krev upíjejí. Třetí o pokrm jej ujídají. Proto nesmí člověk jíti a jídati, co se mu zachce, poněvadž ne tak on, jako spíše ten červ, chuť na to tmá a jenom by více rostl. Kdo se roznemůže v pondělí a nelepší se 9. dne, umře. Kdo ve středu? Ne, kdo v úterý? A neuzdraví se 3. dne, umře ještě téhož dne. Kdo ve středu a neměli spaní dne 7., umře 3. den na to. Kdo rozestluně se ve čtvrtek a neuzdraví se dne 9., zemře. Kdo v pátek a nelepší se za týden, umře ve 14 dnech. Kdo roznemlul se v sobotu a potom dní ještě stůně, umře ve 3 dnech. Je-li mu 3. dne s nás a má-li dobré spaní, je zdrav, než mine 14 dní. Zaklínám tebe, ráno bolestná, ráno neřádná, abys přestala růsti jako kamení od Kristova narození, aby ses ztratila a v nic obrátila, jako se v nic obrátí v božím ohni tato cibule. Svatý Bože Ježíši ukřižovaný, smiluj se nad nemocným, utiš bolesti jeho, jako si utišil rozbouřené vlny mořské, a dej, aby se rozehnaly jako prášenice v povětří, a rána čistá byla a krásná, jako je čistý a sličný tvůj bok. Smiluj se nad námi, Synu Boží. Šel jest Pán Bůh, šel do ráje, a dám za ním poklekaje. Když doprostřed přicházeli, pravil Pán Bůh Adamovi. Ze všech stromů požívejte, z jednoho jen zanechejte, který stojí prostřed ráje, modrým kvítkem prokvětaje. Učinil se ďábel hadem, podved Evu i s Adamem. Utrh jabko velmi prudce a podal je Evě v ruce. Eva vzala, okusila, s Adamem se rozdělila. Jest Adame, jest to jabko, což jest po něm velmi sladko. Tak se oba prohřešili, z ráje ven vyhnáni byli. Jak Pán Bůh ráčil počíti, tak též já vyháním tě, stádo Boží.
přiháním tě tímto průhonem na to boží pole, na to čisté humence, na boží louky, pod tuto nebeskou oblohu, pod Pána Ježíše Krista, obranu pod Panny Marie plášť, pod roucho svatého Blažeje. Jdi tam, milý svatý Blažeji, do Betléma k Panně Marii a ti půjčí 3 zámky, 3 klíče. Jdi tam k východu, k poledni, k západu, k půlnoci. Zamkni tlamy všem vlkům a vlčicím, rysům a rysicím, hadům a hadicím, štírům a štířicím, sršním devaternicím, čarodějníkům, čarodějnicím. Aby toho dobytka necítili, neslyšeli, kůže nedrali, chlupů nedrásali, masa nežrali, krve nechlemtali, kosti nelámali, ani toho božího stáda neviděli. Jeden ovčák. Pásával ovce. Jednou, bylo to na Velký pátek, vyhnal ovce a přišel s nimi k jedné skále. Najednou se skála otevřela a z díry se vyrojilo veliké množství hadů a naposledy se vytáhlo ukrutné hadisko. Tak veliké, jako ten ovčák. Ovčákovi hrůzou vlasy vstávaly na hlavě a jen se díval, jak si každý had odtrhává po líst jakési bylinky a jak se zase všichni do jednoho v té skále postráceli. Skála se za nimi zavřela a po díře nezůstalo ani památky. Když se ovčák probral ze strachu, vstal a hledal i on na tom místě bylinku. A když ji našel, přiložil ji také k té skále a sotva, že se té skály dotkl, už se mu otevřela. Jak vkročil do skály, hned se za ním zavřela a on se odstl v krásné síni, jakoby ze zlata ulité. Uprostřed stál zlatý stůl. Na něm ležel svinut ten veliký had a okolo stolu leželi po zemi stočení menší hadi a všichni spali. Ovčák si netroufal ani hlesnout. Zavinul se do haleny, lehl si mezi ty menší hady a všichni dohromady spali. Když se probudil, sypali se okolo něj ti menší háďata a on, jejich král, se počal ze zlatého stolu na zem spouštět. Ovčák povídá, co bych tu sám dělal, půjdu také ven. Ale ten starý had mu řekl, dříve tě nepustím, dokud mi neodpřísáhneš, že nikomu nepovíš, co jsi tu viděl. Ovčák, aby se mohl dostat ven, chtěj nechtěj přísahal a tak ho král hadů propustil. A jak se podivil, když nikde nemohl najít své ovečky, které tam nechal, pospíchal tedy domů, ale sotva ušel kus cesty, zahlédl svou ženu pást a když k ní promluvil, polekala se ho, neboť on celý zarostlý, že ho jenom po hlase poznala. Ptala se ho, kde se celý rok toulal, neboť právě před rokem ovce sami domů se vrátili a on od těch dob nikde nebyl, ona musela sama pásat ovce. Ale ovčák nakonec vypověděl jí všechno, jak s ním to bylo a co se stalo. Ráno se ovčák zase sám vydal s ovcemi na pastvu. Okolo poledne, kde se vzal, tu se vzal, stál před ním veliký had, trap, osedlán. A řekl ovčákovi, ty jsi přísahu svou nedodržel a vyzradil jsi, co jsi vyzradit neměl. Teď si sedneš na mě. Ovčák, že nemohl utéci, musel si na to hadisko sednout a drak s ním vyletěl tak vysoko, že ani země neviděl. Jen oblaky pod sebou a jenom skřivánka zaslechl zpívat. Had řekl ovčákovi, tobě už nikdo nepomůže, jen ten ptáček by ti mohl pomoci. V tom přiletěl ptáček blízko nich a ovčák ho prosil, pomoz mi. Skřivánek vyletěl ještě výš a když se spouštěl k drakovi, měl v zobášku list zlatými literami od Pána Boha popsaný. A ten spustil drakovi do rozevřené tlamy. Na to se drak spouštěl níž a níž dolů, až se spustil na zem. Ovčák slezl z draka, vrátil se k svým ovcím
a ještě dlouho a dlouho potom pásal své ovečky. Do svatého Jiří hleď dostatě 9 štírů, těch velikých a skluzkých. Dej je do nového hrnce a přiklop 9 kameny obláskovými, aby nemohli ven vylézti. A dej to vše do mravenčího kopce a přikryj pokličkou, taktéž novou. A potom běž domů proti větru a neohlížej se. 9. den jdi, vezmi hrnec z toho kopce a co v tom hrnci zůstane, tím pomaž mosas a neb jiný z prostý kov a budeš mít ti výborné zlato. Kdo chce být bohatým, ať na Velký pátek dá pod velkou mísu bílou holubici a nakrmí říčnou vodou pokropu. Potom ať zabije a usmaží, ale nic více zní, nežli to srdce nesl. Každé ráno nalezne 10 dukátů pod hlavou, ale jen do Velkého pátku. Chceš-li nalézt poklad, vezmi ploský kámen z proudivé vody, dej ho proti východu slunce pod hruškou rodící, klekni naň a modli se, Otče náš a zdrávas Maria. Pak si vlož kámen pod hlavu a lehni si naň. V noci přijde duch a zavolá tě tvým jménem vlastním, ale ty se neozývej. Potom duch promluví, pojď se mnou. Jdi, ale cestou ani slova nepromluv. Duch tě přivede k pokladu a řekne, tu ho máš a naber si, co chceš. Po těch slovech zmizí a ty si můžeš poklad odnést. Dubna po západu slunce povstává ve vesnicích českých a moravských nesmírné hlomození. Bouchání a tloukání vším a na vše, co komu jen pod ruce vchází. Lidé praskají též bičem, čemuž říkají vyhánění čarodějnic ze vsi. Po práskání namáčejí mládenci stará košťata v kolomasti a ve smole, rozžatými pak točí nad hlavami, do povětří je vyhazují volejíce leď, čarodějnice, leď! K tomu, aby se čarodějnice navracely, slouží, ne vracely. Slouží následující obřady. Za prvé, domy se prohledávají co nejpozorněji, zda křížky tří králový neporušeny nebyly, sice by bylo třeba tří královou křídou nových udělat. Za druhé, před práh chlívků klade se velký čtverec zeleného drnu, aby čertice vracející se měly mnoho co počítat, poněvadž jim prý nutno pozorně sčítat i všechny travičky, nežli mohou vkročit do domu. Za třetí, kdo chceš viděti, jak čarodějnice létají na hranice, obleč jen před 11. hodinou něco na šatstva svého na ruby, postav se na křižovatku a stůj. Čarodějnice ježdí každou noc do sněmu čarodějnic a k tanci k hodům nočním. V komíně na deštici mají hrnek z mastí, již to pomazají šlapky a dlaně tomu, na kom jezditi chtějí, čímž se z něho stane kůň. Nepotřebuje však čarodějnice právě člověka pro noční jízdu. Namaželi mastí vidle nebo koště, také se to povede. Některé však na dracích podzemních chodbami jezdívají lesem olověným, cíněným a stříbrným na zelenou louku do pekla, kdežto je čerti hostí a s nimi tančí. Až tanečnice střevíce rozederou, draci je opět odnesou na hřbetech svých touž cestou až na povrch země.
Nebývá však ta noc na 30. dubna pouze čarodějnická, neboť se hledívá též, jestli se větřík věje. To je prý dobré znamení, poněvadž když stromy ve květu se líbají a objímají, to znamená víti dobré úrody. Chodila po roli, trhala kukolí, trhala, volala, šoajka švarněho. Chodila po hajku, trhala po lajku, trhala, volala, pojď ke mně, šohajku. Ještě si natrhá toho navratníčku. Pojď ke mně, švarný šuhajíčku. Milenka může učarovat i svému milovníku, že je po ní jako slepý a neustále za ní chodí. Nechť vezme, když se potí, několik vlasů, jež pod paždí rostou, usuší je a na prášek rozemele. Tento pak ať do buchty zapeče. Milenec snět takovou buchtu nebude moci ani hodinu bez té dívky býti. Povídá se, že jednou náhodou pes domácí buchtu takovou sežral a pak pořád za dívkou, co čáry ty udělala, chodil. Ano, i v noci, i přes žebřík nahůru, kde spala, za ní lezl. Svítej, svítej, moje milé, přemilé svítáníčko a raní rosičko. Ty nepadej a jasné slunečko, ty nevycházej a neosvěcuj na hory, na doly, na křížové cesty, ale ty padej a sedej na mého vyvoleného, který je mi od Boha souzený, aby byl do mého srdce zaštěpený. Ty, jasné slunečko, ty na něho svítíš, ty ho vidíš, tak mu rozněť a rozehřej srdce, aby on nemohl ani jísti, ani píti, ani spáti, ani veselý býti, jenom na mě mysliti, ke mně běžeti, aby mu nebyla hodina hodinou, rodina rodinou, sestra sestrou, bratr bratky, matka matkou, otec otcem, aby mu nebylo nic milé, jenom ta jeho přisouzená, aby mu byla nejmilejší nade všecky jinší, nade všecky pany, nade všecky vdovy, nade všecky ženy, nade všecky královny, nade všecky císařovny, na drahé kamení, na tekoucí med a nad ten diamant. Jak je za horami, ať se přerůbe, jak je za vodami, ať se převeze, jak je za železnými mřížemi, ať je rozláme, ať nemešká, neprodlévá a ke mně přiběhne. Polajko, polajko, dávno jsme se znali, keď jsme šohajovi spolu čarovali. Čarovali tobě moje černé oči, keď jsi jich viděl ve dne, musel přijít v noci. Máš, děvečko, co to máš za krásu, když na tě pohlédnu, celé se zatřasu. Co to máš, děvečko, co to máš na lících,
když na tě pohlédnu, zastaví se mi srdce. Co to máš, děvečko, co to máš na ruce, když za tebou přijdu domů, se mi nechce. Co to máš, děvečko, co to máš na dlani? Dvě zlatá jablíčka, aby mi zvadly. Jedna pana se svým mládencem, velice se měli rádi a mínili spolu ve stav manželský vstoupit, jí bolely nohy velice. Stěžovala si, o, ne, velice nohy bolí. A odpočívala na plotě. I ten mládenec s ní také odpočíval na tom plotě a pravil, moje milá, když tě včil nohy bolí, jak pak to potom bude? Tu máme být svoji a tu tě nohy bolí. Jak tak vedle sebe odpočívali a rozmanitých věcech mluvili, pak on jí řekl. Má milá, prosím tě, jestli prv umřeš jak já, přijď ke mně povědít, jak se budeš mít. A jestli já prv umřu, já k tobě přijdu. Ona mu slíbila a podali si na to ruky. Za krátký čas ona zemřela a byla pochována. Za rok ona k němu v noci, když spal, přišla, probudila ho a pravila. Vstaň a poznaj mne. Mládenec se lekl a řekl, proboha, ty jsi umřela, jak ses tu vzala? Ona mu dala políček a pravila, ať mě to víc neřekne, že jsem umřela, já jsem neumřela, já jsem jenom odespala, běda s tím, kdo umře, s tím je už zle. Mládenec se ptal, má milá, jak se tam máš? Chvála Bohu, dobře. Co tam jíte? Nic tam nejíme, ale máme líbezné vůně. Ale to ti povídám, víc toho nežádej po žádném, aby kdo k tobě přišel, když už je na věčnosti, poněvadž je to těžká věc přijít jeden k druhému. Potom od něho odešla a každou noc přišla k němu. Ale nic nemluvila, jenom ho obudila a při něm stála. On pořád schnul, až byl tak suchý jako tříska. A po malé chvíli zemřel a šel za ním.